Tak máme zapnuté nahrávání. Já vás teda vítám na středečním webináři. Můj je to v pátém pořadí. Je to technický webinář, který představuje společnost Skyway, nebo takzvané nebeské cesty. A v tom správném pojmenování my jsme kolejnicová strunová doprava. Akorát je to v tom rozdílu, že my se pohybujeme ve druhé úrovni. Dovolte mi, abych se představil. Jsem Ruda Weigl. Jsem expertem společnosti Skyway Capital od května 2016. A od té doby já jsem aktivním členem společnosti Skyway Capital a stále doporučuji a připojuji nové spolupracovníky a nové klienty do Skyway společnosti. Tato práce i další činnosti, které mi umožnily nebo mi umožnila společnost, tak jsem i opustil po 25 letech zaměstnance Škoda Mladá Boleslav. Bylo to na konci července 2016 a od té doby se aktivně věnuji této společnosti. Jsem i veřejně činný, mám certifikát na veřejné přednášky. Včera jsme zrovna měli přednášku v Praze, kde se sešlo 12 lidí. Tak jsem za to vděčný, že i v tak velkém městě, jako je Praha, že přišlo 12 lidí si poslechnout, co je Skyway. A i z té mé přednášky měl jsem pozitivní ohlas a i z té mé přihlášky byli noví klienti pro naší Skyway společnost. Přešel bych dál na další obrázek. Takže tady vidíte to, co, jak jsem se zmínil. Naše technologie, kolejnicová, inovativní, revoluční technologie se pohybuje nad úrovní dosavadní dopravní infrastruktury. Tady je zde estakádový systém, kde vidíte jak závěsní, tak návěsní moduly, dopravní moduly. A i v pozadí vidíte, že i na této estakádě se mohou pohybovat nákladní systém. Na jakýkoliv náklad může být jak sypkem materiálu, oleje, ruda, plyn a další, který jsou touto dopravní technologiou vyvinuty. Naše technologie obsahuje tady dole nákladní, osobní, městskou a dálkovou dopravu. Další obrázek, který zvýrazňuje to, že ta nákladní doprava se může pohybovat současně s naší vysokorychlostní dráhou, která je na té pevné estakádě. A vedle ní může být postavena další estakáda, která bude mít opačný směr nebo bude mít jiný význam pro přepravu osob, jak pro městskou, meziměstskou nebo vysokorychlostní dráhu. Kdo za touto technologií stojí? Kdo je autorem této technologie? Je to Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, generální konstruktér Skyway technologie. Je to i prezident společnosti Global Transport Investment, které této společnosti je vyvíjena naše doprava, naše technologie. Pan Junický má za sebou dva projekty Organizace spojených národů a to, co je dle mého a i pro vás důležité, tak má přes více jak 150 vynálezů a patentů.
Ale ty patenty a vynálezy jsou v oblastech stavebního inženýrství, dopravních transportů, bioinženýrství, elektrotechnického a chemického průmyslu a dalších odvětvích. Pan Junický má několik vzdělání a i právě proto tato technologie, jak se k tomu později vrátím, splňuje komplexní řešení dopravní infrastruktury. Má různá ocenění, co se týče obrovských veletrhů a obrovských výstav. Já třeba tady mám InnoTrans 2018, kde jsme už po druhé byli s naší technologií. V roce 2016 byla představena prvně veřejnosti naše technologie, byly představeny první moduly Unibike a Unibus a pan Junický na tento veletrhu, který je v Berlíně v Evropě, je to největší železniční výstava celosvětová, kde představil, že za 2 roky vám já zde představím vysokorychlostní dráhu. A tu nám také ukázal a k ní se vrátím později. Tady to ocenění Zlatá triga, kterou tady vidíte, tak toto ocenění bylo dostáno za inovativní technologii. Dostali jsme ho v Praze, v hotelu Ambassador, v červnu 2017. A další ocenění, který pan Junický má a dostává za celoživotní své práce a technologie. Naše technologie musela někde začít. To znamená, že byl vydán plán na výstavbu ekotechnoparku. Naše technologie musí být ukázána světu, podnikatelům, ministerstvu dopravu, ministru dopravy a dalším činitelům, který už v této chvíli mají zájem o naší technologii. Tady vidíte, že to je finanční nějaký plán, který byl nastaven v roce 2014. Tady je výstavba našeho polygonu, který se nachází 60 kilometrů od Minsku v městečku Marina Gorka. Také ukážu. Všechno něco stojí, všechno má nějaký čas a tato technologie byla rozdělena do 15 etap od roku 2014. Já, když jsem se připojil do technologie, tak byla 6. etapa 2016. V dnešní době máme 13. etapu a rok 2019. Za celou tu dobu, co se vyvinulo a co se ukázalo veřejnosti, je mnoho událostí a faktů, které už jsou nedílnou součástí naší prezentace a vchodu na veřejný trh. Tady vidíte městečko Marina Gorka, kde stojí náš polygon, certifikační park, testovací park, prodejní park, v podstatě i muzejní park, kde je ikona, který vidíte na mapách Google, Skyway, Ekotechnopark. Teď už jsme v Ekotechnoparku a tady vidíte jednu z doprav, která je pojmenována jako pružná doprava. Možná z vaší je to taková strunka, která je na tom obrázku vidět, ale jinak je to kolejnicový systém. Není to lano, ani jinak pojmenovaná technologie je, my jsme přesně pojmenovaná kolejnicová strunová doprava, která splňuje všechny dopravní požadavky k tomu, aby se mohla pohybovat nebo všechny normy, technologické normy, aby se mohla pohybovat na druhé úrovni. Ten ekotechnopark byl vybudován ze zelené louky. To všechno bylo vystavěno jedním jediným člověkem, Anatolijem Junickým, který
celoživotně dal této dopravy svoji duši, svoje vědomosti, svůj mozek na to, aby prostřednictvím nás mohl dokázat, že tato strunová technologie je funkční a bude velmi, ale velmi prospěšná celému lidstvu, celé planetě. Ale nejen pro to lidstvo, ale i pro obrovské šetření životního prostředí. Další obrázek, kde vidíte už náš modul pod názvem Unicar. Tady ten sloup má 15 metrů, je ve výšce. A tady ta kolejnicová doprava vede k dalšímu sloupu, který je 400 metrů vzdálený. A tady vidíte, že tady není žádná podpěra. Takže mezi podpěrami je 400 metrů vzdálenost. Tady dolů do dojezdu do cílové stanice je tato kolejnice ve vzdálenosti 200 metrů. Zde je i postavený první ekologický dům, v kterém se přijímají veškeré návštěvy, delegace, akademici, inženýři, podnikatelé, představitelé států, prezidenti. Takže tady máme to zázemí na to, aby jsme mohli ukázat tu naši kolejnicovou dopravu celému světu. Tady v pozadí vidíte čtyři domy, které jsou na ekologické bázi z ekologických technologických materiálů. A ty budou představeny zcela určitě ve druhé polovině srpna letošního roku na dalším Ecofestu v 2019. Kam vás samozřejmě i tímto zvu, nejen vás, ale i všechny ostatní, protože tady se přesvědčíte o tom hmatatelně a na vlastní oči, že je to funkční. A samozřejmě i to, kde my jsme měli tu možnost použít naši kolejnicovou dopravu, naše moduly, naše dopravní moduly pro přepravu osob, takže jsme i my využili první investoři, kteří se byli schopni, kteří se rádi provezli na Ecofestu v srpnu 2018. Tady je projev Anatolie Junického, kde jsme se sešli před pódiem a kde byl hodinový hovor pana Junického, pak byly dotazy a zde vlastně i v srpnu 2018 nám bylo sděleno, že je otevřený první adresní projekt ve Spojených Emirátech. Tady je ještě letecký snímek na Ecotechnopark a tady zřejmě od této budovy, ne zřejmě, ale stoprocentně, vede pevná estakáda, která bude ve vzdálenosti zhruba tak do 30 km a kde by mělo dojít k dokončení certifikace vysokorychlostní dráhy. Co je tou pohonnou jednotkou našich modulů? Tak to je motokolo, které je pro vaši představu jako dynamo, které vyrábí elektrický proud. To je umístěné vedle ocelového kola, které je zde, ocelové kolo. Ty ocelové kola jsou ve velikosti 30, 50, 70 cm v průměru a pohybují se na našich ocelových kolejnicích. Vždycky ten dopravní modul má čtyři kola. Na každém kole je ten motorový náhon. Vedle toho motokola je brzdový systém a zde vidíte bezpečnostní systém proti vykolejení. V naší knížce, já říkám Bibli, kterou pro nás vydal Anatolij Junický, která se jmenuje 100 otázek a 100 odpovědí, tak
Tam je psáno černé na bílém, že tento bezpečnostní systém stoprocentně vylučuje pravděpodobnost nehodovosti. Co se týče spotřeby, na 150 km při třech pasažéřích a při 100 km vzdálenosti naše moduly spotřebují při výpočtu neboli propočtu při použití jakéhokoliv adekvátního paliva, abyste si to dokázali představit, tak my spotřebujeme na tyto technické parametry 0,35 litrů. Tady i vidíte, že koeficient tření na kolejnicovém systému je 99% využitelnosti pohybu našeho dopravního prostředku. Zde je porovnání mezi současnou technologií, která se pohybuje na fosilní paliva, diesel a benzín. A zde je opět to porovnání naší technologie, ekologické technologie, že my se pohybujeme, máme a využíváme obnovitelné zdroje, větrné turbíny a solární panely. Já se říkám ale, že naše vozidla v dnešní době 150 km rychlostí pojedou pouze na testovací dráze. Ale v dosavadním provozu, v dnešním provozu, my jsme třeba dneska byli v Praze celý den a auto jsme odložili na jednom velkém parkovišti, zastavili a pohybovali jsme se po Praze pěšky a musím říct, že jsme v některé fázi byli i chůzí rychlejší než pohybující se vozidla na silnici. Tady je rok 2017, kde my jsme osobně navštívili Ekotechnopark a vlastně na vlastní oči pro mě a poprvé pro naši skupinu jsme se přesvědčili o tom, že tato technologie existuje, stojí a jezdí. Tady na tom černém obrázku nemohu spustit 10-vteřinové video, kde je můj záznam z pohybujícího se unibajku. Tady i vidíte tu větrnou turbínu a solární panel. Jenom když si představíte tento oblouk dopravní, tak si představte železniční oblouk ve stávajícím dopravním existujícím systému. Myslím si, že toto bychom s dosavadní kolejnicí nikdy nedokázali a ani bychom se na ní nemohli pohybovat. Takže tady i vidíte tu obloukovou přednost při té jakékoliv využité naší dopravní technologie, ať už by se tady pohybovala osobní doprava nebo nákladní doprava. Přeskočili jsme do roku 2018, kde vidíte na pravé straně první zkoušku, testovací zkoušku tímto vozidlem pod značkou ZIL, kde je speciálně upravený podvozek. A i z tohoto testu v roce 2001 ve městě Ozeře u Moskvy tak vzešlo 5 patentů. Jestli tady na obrázku vidíte ty barevné tyčky, tak to je bezpečnostní systém, který chrání celý ekotechnopark. A aby pan Junický nemusel využívat externí firmy k zabezpečení vlastně svého majetku, tak tento bezpečnostní inteligentní systém je vyvinut opět panem Junickým a má na to i další patent. Tady to je budka pro malý bezpečnostní pohybující se systém, který monitoruje celý ekotechnopark.
Zde vidíte i zástup lidí, protože my v roce 2018 v srpnu jsme se touto dopravou mohli už svést. Prvních 3000 investorů se mohlo svést těmito moduly. Tady vidíte na té pružné dopravě Unicar pro 8 osob, který taky zrovna převáží cestující. Zde vidíte postavený další systém, který pro ještě v tom srpnu, kdy my jsme byli na Ecofestu, tak nebyl spuštěn. Byla zde prodleva s dodáním materiálu, právě aby mohla být nám, investorům, ukázána tento další dopravní systém, který byl pojmenován jako super lehká trať. Zde vidíte postavený ten ekodům a tady nahoře na střeše vidíte zeleň. Já tam nebyl, nedokážu to popsat nahoře, ale jenom z té vzdálenosti jsou to keříčky. Jsou to i ovocné keříčky, to mám z doslechu, z informací. Zde tento ekodům slouží opravdu jenom k prezentacím, k oficiálním prezentacím naší technologie a různým důležitým návštěvám. Pro investory tento dům nebyl otevřen. Tady vidíte moji skupinu a ještě dalších 20 lidí se pohybovalo zrovna po ekotechnoparku. Zde je Unibus 48 místní, který vyjíždí z dopravní stanice, kterou vidíte zde, a vlastně jede několik desítek metrů po této estakádě a zase se vrací zpátky. Proč tady mám tyto zvonky, kde je nápis SV a zde je ta dvanáctka? Tak to je na dalším slajdu, kde vidíte, že tady to je, teď nevím, jestli to je 14 podlažní budova, ale ve 12. patře sídlí marketing, kterou vede manželka pana Junického, Naděžda Kosareva, kde my jsme se také v době Ecofestu zdrželi asi na půl hodiny na neohlášené schůzce nebo návštěvě, ale musím říct, že přijetí bylo obrovské, srdcové, příjemné. Věnovala nám paní Naděžda 30 minut. My jsme se prošli po kanceláři, kde bylo spousty zaměstnanců. Připravovali vlastně den Ecofestu, ten den následující. Paní Naděžda nám potom dala papírek s adresou, kde najdeme náš výrobní závod, a tam jsme se také po této velmi příjemné návštěvě rozhodli jet. Zde je kancelář paní Naděždy a zde je další budova, kde sídlí designéři, inženýři, vysokokvalifikovaní lidé a další spolupracovníci. Co za ty 3 roky, co my jsme dokázali, tak tady to je jednoznačně zvizualizované. Máme 7 osobních systémů, dopravních systémů a 2 nákladní vozidla připravené k sériové výrobě. Právě také v Minsku vedle té technologické budovy se staví další výrobní závod pro naši technologii a vlastně, aby se uspokojily první adresné projekty. Tady vidíte Univind, který byl spuštěn v lednu, právě který měl být už představen nám v srpnu 2018, ale tak, jak se věci dějí, a samozřejmě má to svůj život, tak aby to zafungovalo správně, tak se tato technologie posunula
až do ledna 2019. Tak to je Univind pro dvě místa, Unibike, který už je certifikovaný od roku 2016, prosinec. Tady je Unicar, byl rok 2018, certifikován 2017, také společně s Unibikem byl tento Unibus certifikován také. Tady máme 48 místní a zde už máme představenou vysokorychlostní dráhu, kterou vám ukážu později ve větším provedení, ale tato osobní dráha by měla dosáhnout rychlosti až 500 km za hodinu. Zde máme nákladní systém pro sypký materiál a zde je dopravníkový systém, který je také postaven v ekotechnoparku, je funkční a vlastně bude splňovat veškeré přepravní technologie pro nerostné, sypké materiály a tak dále, tak dále. Takže vzal bych se zpátky. Já se omlouvám, mé živé vysílání tady je trochu narušeno. Tak tady vidíte, že je stvárněna vysokorychlostní dráha, která byla právě představena na železniční výstavě v Berlíně InnoTrans v září 2018. A tak, jak jsem řekl a zmínil jsem se, my jsme tu již po druhé a po druhé pan Junický představil další novou technologii veřejnosti. Nahoře zde máme další jeden z projektů, který pan Junický, tady vidíte, že to je i pod značkou Skyway. Je to vozidlo pro handicapované lidi. Je to zcela nový model, který je propojený i s vozíčky pro handicapované lidi, který je technologicky propojen s tímto vozidlem, kde může pasažér se vjet do tohoto vozidla a vlastně může ho používat jako pracovní nástroj a zapojit se do toho sociálního systému, třeba s převozem pizzy nebo dalších věcí, které můžou být využity pro tyto lidi. Jinak cena tohoto vozu byla vyřčena, že by se měla pohybovat kolem 200 tisíc korun. Tak a tady jsme už u toho, co je naše Skyway technologie, která má komplexní řešení pro dosavadní dopravní infrastrukturu. Máme jak městskou dopravu, nákladní dopravu, vysokorychlostní dopravu a jsme i v tom pojetí, jsme univerzální dopravou a jsme velmi jednoduše integrovatelní do jakéhokoliv prostředí regionů. Oblastí třeba i bažin, rybníků, řek i mezi horama. Tady vidíte i vlastně ten dopravníkový systém, který během pár vteřin může naplnit své kontejnery a zároveň během pár vteřin může i tento materiál vysypat. Co se týče sociálních důsledků, já sám za sebe říkám, je to tady obrovské ušetření přepravního času pro nás, pro všechny. Nikdo nám na té cestě nevadí. Estakáda v podstatě plní funkci 4 v jednom, takže i na tomto systému je možnost využít jak té nákladní dopravy, osobní dopravy, rekreační, vysokorychlostní dráhy,
A co se i týče dalšího využití, tak je to obrovská alternativa pro dosavadní dopravní infrastrukturu, která už se nedá nikam rozšiřovat. Jenom se vytvářejí dopravní trychtýře před městy nebo v předměstí a to by museli ustoupit rodinné domy nebo paneláky té dopravě. Ale my můžeme v této chvíli a v dalších rocích vlastně tu naši dopravu implementovat nad chodníky, nad železnicema, nad dálnicema. Tady, jak to vidíte, může třeba splňovat dopravní technologii mezi Prahou a Brnem. Nebo teď se hodně mluví o spojení letiště a centra, jo, kde je velmi tato trasa vytížená. Já věřím i v to, že ta naše doprava bude mít průlomovou dobu, kdy Spojené Emiráty nám pomohou právě na ten východ, na ten veřejný trh. Co je tou obrovskou ale devízou té naší dopravy, tak je ekologie. Tím, co, jak bych nejlépe vyjádřil, jako megalomanský využití té naší dopravy je to, že my nemáme ty výfuky, my nemáme ty fosilní paliva, nemáme ty pneumatiky. To znamená, že máme tady tu obrovskou možnost ušetřit znečištění toho životního prostředí. I co se týče vysokého napětí, nemáme i ty elektromagnetické vlny. A co se týče vlastně migrace živočichů dole na Zemi, já jsem se jenom koukal teď na další záznamy na YouTube kanálu, kde zvířata opravdu, řeknu, v některých oblastech trpí s tím znečištěním životního prostředí. A za to samozřejmě můžou lidi. Protože my máme ty ruce, my máme ty oči, nohy, můžeme my cokoliv ovlivnit a právě i toto dokážeme i špatně ovlivňovat. Ale můžeme tady teď v tuto chvíli něco pro tu záchranu té naší planety, tak jak vidíte za mnou, naše motto, můžeme pro tu záchranu té naší planety udělat krůček po krůčku, jenom tak po malých krůcích, protože nic nepřišlo hned. Ani ty elektrárny, ani ty temelínské elektrárny, všechno přišlo postupně. Jedna významná návštěva byla v květnu 2017, kdy pan Junický navštívil jeho svátost pana Dalajlámu v oblasti Dharamšala. V této oblasti existuje i jeden z adresných projektů, asi na 11 kilometrů. Je to všechno v čase, je to v běhu. I naše technologie vlastně dostala posvěcení od pana Dalajlámy, od jeho svátosti. A je i o něm známo, že on je velkým fandou nových technologií a má i o ně přehled a má i zájem. Zde je jeden jediný obrázek z výstavy Doprava a logistika v Rusku. Těchto obrázků já bych tady mohl pro vás udělat desítky z různých oblastí, z různých států a zemí. Ale mám tady jenom jeden, kde byl prvně představený unikár na této výstavě. Jenom to, že my
těch spousty a desítky výstav a veletrhů navštěvujeme a vlastně představujeme, prezentujeme tu naší technologii celému světu. A tak, jak veškeré firmy samozřejmě fungují a na dotázání různých podnikatelů a i zájemců, tak jsou i takové dotazy, jako máte nějaké licence, máte nějaké certifikáty, tak ano, i těmito certifikáty se může Skyway společnost chlubit. Jeden z nich je zde, který byl udělený v únoru 2018, kde jsme se stali součástí Mezinárodní unie veřejných doprav. A co tento certifikát splňuje? Splňuje to, že tato společnost může napomáhat a komunikovat s dopravními úředníky a zástupci médií. A co víc si přát při tom vchodu na veřejný trh, na tu prezentaci, na ten vstup toho dopravního biznisu, který hejbe celým světem. No tak je tady naše nová alternativní inovativní technologie, která změní ten pohled v 21. století. Tak jako se měnily v historii se měnily různé technologie, ať už to byl telefon, rozhlas, televizní vysílání a všechno to, co nás teď v tuto chvíli ovlivňuje. Vemte si televize, 50 kilogramů těžký televize, do hloubky měly 30-40 cm a teď máte před sebou televizi, která je široká 4-5 cm, těžká 5-6 kg. To jsou ty technologie, které my úplně zcela normálně využíváme a teď je tady něco, co se taky bude využívat. A přijde to na ten trh a přijde doba, kdy stejně tak jako teď my využíváme výtah, tak takhle budeme za pár let využívat naší technologii. Tady ta společnost, jak vidíte, tak má více jak 1400 dopravních společností a působí v 96 zemích světa. Získali jsme ho, máme ho a to je důležité. Další z certifikátů je, který je spojený s vedením managementu a bezpečnosti závodu nebo bezpečnostního systému uvnitř podniku. A tady, jak vidíte, tato společnost CAI Global pomáhá organizacím vlastně udržovat tu registraci při chodu obrovských firem a gigantických značek, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Johnson Controls a další. Tento obrázek mě upoutal při jedné prezentaci a jsem si ho sem zařadil jako raritu, protože stejně tak jako všichni vizionáři, malíři, kteří existovali a malovali, vymalovali určitá prostředí, regiony nebo technologii nebo cokoliv jiného, tak se dříve nebo později zhmotnili. A stejně tak tady máme naši dopravu. Moskevský malíř jménem Amen namaloval Moskvu budoucnosti, která bude vypadat v roce 2114. Náš profesor, inženýr, vynálezce Anatolij Junický tento obraz předběhl o 100 let. Jsme v roce 2014 a my světu představujeme dopravní inovativní technologii pohybující se na druhé úrovni. Chtěli byste bydlet také v takovémto domě? Je to ekologický dům. Ekologický dům, který je absolutně energeticky soběstačný. Nahoře je využitá technologie pod názvem Humus.
Tady na rozích těchto domů jsou umístěny větrné turbíny, které udržují elektrický chod, klimatický chod, energetický chod celého domu. A jsou zde i navrženy speciální okna, které udržují i tu tepelnou hodnotu uvnitř domu. Je zde další dům, který je dispozičně jinak udělaný, provedený, ale já osobně bych si takový dům pořídil. Zřejmě tady dole, jo, tady je bazén. Musím říct, že i v dnešní době, kdy máme ty zprávy, že se na nás chystá nějaký neblahý čas toho, že bude období sucha, bude nedostatek vody, tak já sám samozřejmě za sebe bych rád spíš vyjel k tomu moři, kde bych využil to moře, než já sám u sebe bych si udělal ten bazén. Tak další je ta skutečnost a ten fakt, kdy já jsem se v roce 2016 připojil ke společnosti Skyway. Bylo tam kolem 200 zaměstnanců a v dnešní době již se pohybují počet zaměstnanců kolem tisícovky. Co tím chci říci, co je také velmi důležitý údaj, že tyto zaměstnanci sídlí v Bělorusku, v Minsku, pracují pro běloruský finanční systém, odvádějí daně a je to klasická firma, která podniká v oblasti nebo ve státu Bělorusko a za tyto naše zaměstnance, vysokokvalifikovaní inženýři, normálně se odvádějí dávky do států, jenom s tím rozdílem, že samozřejmě technologie, která je investována nebo je prostřednictvím nás, je vyvíjena v rámci té finanční podpory, tak my jsme, společnost je registrovaná podle britského práva. Zmínka jenom o tom, já když jsem odcházel ze Škody Mladá Boleslav z technického vývoje, tak zde je zaměstnáno něco kolem 1500 zaměstnanců a my už máme skoro nebo kolem, možná už přes 1000 zaměstnanců, které pracují pro Skyway společnost. Jak jsem se již zmínil, toto je výrobní závod. Vidíte i zde, kde se vyrábějí naše dopravní systémy. Pan Junický s panem Michalem Kryčenkem, který je moderátorem naší společnosti od roku 2014 a který se už i nechal slyšet, a věřím, že tuto informaci dáte i dál. Na YouTube kanálu je 10minutový rozhovor s Michalem Kryčenkem, kde moderátor moskevské televize věnuje naší dopravě 10 minut, kde je během 10 minut tak nějak představeno, že naše technologie existuje, jde na trh a zhodnocení, že přijde brzo. Tak to tam zaznělo. Tento obrázek je velmi důležitý v tom, že my od měsíce března, dubna 2018 jsme vlastně velmi intenzivně komunikovali se Spojenými Emiráty.
kde z naší technologie vyšly tyto přednosti, které byly jednáním na úzkých schůzkách právě s velmi důležitými lidmi, kteří nám teď v tuto chvíli v oblasti Šarža a Dubaje pomáhají vystavět naší technologii pro veřejnost. A když si tady těch 12 bodů rychle přečtete, jsou to v podstatě opravdu jenom pozitiva v tom, co naše doprava může stvárnit, a ona už tedy stvárňuje a vlastně už i v tom reálu se prezentuje. V únoru 2019 letos proběhl největší vládní summit, kde přijelo ze 140 zemí vládní zástupci a viděli a prezentovali naší dopravní technologii Skyway. Tento den byl opět pro nás velmi klíčový. Stejně tak jako InnoTrans v září 2016 otevřel obrovský zájem plynoucích investic do naší technologie, tak vlastně i zde se opět stal ten obrovský milník v tom, že Dubaj bude věnovat rozvoji dopravní infrastruktury čtvrtinu rozvoje celého regionu. Dubaj si pojmenovala i tento dopravní systém podle sebe, je jako Skypod, v překladu je to Skylusk. A i tato budova, která tady je mezi naším systémem Unibike a Unicar, tak právě, že je i napsáno, že tento dopravní systém bude doplňovat výškové budovy, vlastně rozvoj dopravní infrastruktury mezi výškovými budovami. Takže to je pro nás velmi důležitý fakt a velmi důležitý milník opět k tomu rozvoji a k vývoji naší dopravy. Tady zde je další informace právě o tom, to, co já jsem řekl, že Skypod jsou navrženy, aby vytvořili dopravní systém pro výškové budovy. Další velmi důležitá informace je, že zde ministerstvo dopravy v Dubaji, které podporuje projekt Skyway, bude mít k dispozici 19% rozpočtu města. A kdo nás v Dubaji nebo na tomto summitu vlastně přišel navštívit? Předseda vlády a viceprezident Spojených arabských emirátů, šejk Mohamed bin Rašíd, vlastně s jeho synem, korunním princem, který vlastně byl i tím, řeknu, agitátorem té naší dopravě a vlastně představitelem to, aby se ta naše doprava představila na té nejvyšší úrovni. Tak, jednou z dalších možností, kde Skyway má ty inovativní technologie, tak je rozvoj a výstavba lineárních měst, kde v těchto oblastech se bude moci využívat obnovitelné zdroje pro veškeré žití lidstva, které máme k tomu normálnímu životu, které potřebujeme. A tyto oblasti jsou navrženy
ve velmi těžkých klimatických podmínkách. I tento projekt je velmi známý arabským státům a je to doplněno i tou naší dopravní technologií strunovou, kde by v každé této výškové budově mohlo být jiné využití právě co do pracovních příležitostí. A zde dole je výstavba právě těch ekologických domů, kde by docházka byla do 30 minut do nějaké pracovní příležitosti, anebo se přepravit tou jinou, nebo se přepravit tou naší technologií do jiného prostoru, do jiné té výškové budovy. Ale je to opět o tom, že je to tvorba zeleně, výstavba zeleně, vrácení se k té přírodě, k té zelení, k tomu kyslíku. To je právě to nejdůležitější v dnešní době, protože jak vidíme, tak je hlášeno, je spousty informací, které existují o tom, že pokud my se k té naší přírodě, ke vzduchu nezačneme chovat šetrně, tak je tady 2-3 generace do budoucnosti a budeme mít jako planeta Země velké problémy s ovzduším a vůbec s žitím na planetě. Tak jak já jsem se rozhodl v roce 2016 v květnu stát za tímto člověkem, který 40 let věnoval svému snu, své vizi, své myšlenky věnoval této dopravě, tak jsem si řekl, že to je tak obrovská a silná osobnost v dnešním 21. století, že se zcela určitě vyplatí za tímto člověkem stát a využít té možnosti spolupracovat a vlastně i vlastnit, mít spoluvlastnictví na této technologii při rozvoji, při tom bodu nula, kdy my začneme budovat ty adresné projekty a prostřednictvím té technologie zemí, států, kontinentů, my budeme moci využívat zase finance právě z profitu a zisku těchto staveb po celé zeměkouli. Naše společnost Skyway Capital, kterou zde vidíte, tak při právě vstupu a vyřizování adresných projektů budeme se muset transformovat do obchodní značky nebo do obchodního světa, tak aby jsme byli tou dnešní legislativou pochopitelní, uchopitelní, tak budeme mít pojmenování jako fond Ekoplanet, ale ještě jsme ve fázi toho budování, té transformace. A já zde jenom ukazuju to, že tady to logo, tento obrázek se mi obrovsky líbil, protože je převzatý z čínského znaku Ying a Yang, takže bílá a černá, no a kterou má vlastně obrovskou energii a zde je vlastně zvýrazněno to, že naše modrá technologie, ekologická technologie je úzce spřažena právě s tou přírodou a životním prostředí. Tady tento obrázek mě také oslovil a byl pro mě velmi úspěšný a vlastně jsem si uvědomil, že tyto slova, které mě provázely právě před tím vstupem do společnosti Skyway, tak jsem si uvědomil, že jsem je
v tom svém vědomí, v tom svém podvědomí vědomě používal. A ať už to bylo to, že jsem něco odkládal, nebo mě něco potkávalo, tak tyto slova byly pro mě velmi, velmi stěžejní a v podstatě mě bránili k tomu, že teď v tuto chvíli jsem s naší společností tam, kde jsem za to vděčný, že jsem to rozhodnutí udělal v podstatě během 2 hodin a připojil jsem se, že jsem právě tu úplnou hodinu jako nevyužil na to, abych nad tím přemýšlel, jestli to má smysl nebo nemá smysl. Mě tam oslovilo ta obrovská síla a vůle Anatolie Eduardoviče Junického v tom, že 40 let něco tlačil před sebou a my jsme tady od toho, aby jsme mu pomohli vstoupit na ten světový trh. Já bych vám tímto poděkoval za, no, je to 55 minut, které jsem věnoval této prezentaci. A mám tady i přeskočení teď hned na tu investiční možnost té naší, jak podpořit tu naši společnost právě v té době budování a výstavby celé té technologie, tak, aby byla pro veřejnost uchopitelná a viditelná, zvizualizovaná a i oni se třeba mohli v ní svést. Projekt můžeme podpořit morálně. To, že o něm budeme povídat, že se nám líbí, je to fantastický, má to smysl, ale nijak nebudu do toho zasahovat svými financemi nebo investicí. A nebo můžu samozřejmě, tak jako já jsem v této technologii viděl i svůj progres, svůj potenciál, viděl jsem tom smysl v tu chvíli mého života a i změnu v mém životě, tak já jsem využil tu třetí možnost na aktivní spolupráci. A věřte, že ani v jedné z této společností já nejsem. Nevyužil jsem ji, nikdo mi o ní neřekl. Nikdo. A já jsem vděčný jednomu jedinému člověku, který mi řekl o této technologii, i když v tomto, teď v tomto čase není aktivní, ale já jsem mu vděčný za to, že mi o tom řekl a že mi dokázal a otevřel mi oči v tom, že já jako člověk mohu dokázat zcela něco jiného, než trávit 8 hodin v zaměstnání a pracovat pro někoho jiného. Já tady pracuji pro sebe a prostě s tím nadšením pracuji i pro pana Junického, protože vytváříme zcela úplně něco jiného, něco, co nikdy nikdo touto cestou nešel. Stejně tak jako tyto společnosti si museli udělat svoji cestu, museli oslovit stovky, tisíce, miliony lidí, tak stejně tak i my prostřednictvím nás propagujeme naši společnost veřejnosti a dostáváme se stále výš a výš a výš do podvědomí a do vědomí celé veřejnosti. Ale stejně tak jako tady, tito lidé mohli využít nějaký vstup, nějakou investici, tak z 10 dolarů se za 16 let dočkali 100 tisíce dolarů. A teď si vemte, že byste to založili potomkovi, svému vnukovi, že byste to založili svým dětem. Tak v dnešní době jsou zaopatřeni. A k tomu se i později vrátím. Stejně tak jako tyto lidé, ať už je to tato firma, tento člověk, tyto dva lidé, někde odněkud pocházejí,
mají svoje sny, svoje cíle. A vlastně tou svojí vizí, tou svojí myšlenkou si k těm svým cílům došli, protože zhmotnili něco, co vymysleli, co využívají všichni lidé na planetě, téměř všichni lidé na planetě. A stejně tak, jako oni vejdou do historie, tak stejně tak, jako náš pan profesor Anatolij Junický z naší technologií, už teď v tuto chvíli je, řeknu, hodně nebo velmi známý po celém světě, protože my jsme ve 200 zemích světa. A jak se můžeme propojit s tou naší technologií? Jsme ve 13. etapě. Jsou zde speciální nabídky investičních balíků, které mají určitou cenu, a za tu cenu získáváme, řeknu, fixní podíly, které se právě v této 13. etapě nemění. Změní se až do přechodu 14. etapy. Máme zde i prémiové investiční balíčky. Máme informaci, dostali jsme informaci, že tyto ceny od 150 tisíc dolarů a počínají klesající dolů, tak všechny tyto prémiové investiční balíky jsou využívány a jsou získávány velkými podniky, velkými fondy, právě po té události v Dubaji v únoru po vládním summitu. Tak se otevřela další studnice možností pro velké podniky a firmy, tak, aby se mohly podílet na vytváření inovativní technologie, kolejnicové technologie pana Junického. V té představě máme i zde, je to lidové investování, proto i částka tisíce dolarů je rozdělená na 10 měsíců, tak aby si to mohlo opravdu dovolit i prodavač z Albertu, z IKEA, z Teska, že si může zvolit jakýkoliv investiční program podle svých finančních možností a může si to vlastně i rozložit na 10 splátek. Z našich zkušeností a teď v tuto chvíli je nejoblíbenější balíček za 5 000 dolarů. Opravdu nejoblíbenější balíček. Tak jak jsem řekl, jsou i zde už velké firmy, právnické firmy, které využívají tu možnost získat podíly na této společnosti a být spoluvlastníkem této technologie celosvětově, globálně. A tak, jak říkám, a vrátím se k tomu i potom na dalším slajdu, za 1 000 dolarů získáte 36 000 dolarů. Ale je to ve chvíli, kdy naše společnost vejde na veřejný trh, kde budou naše podíly otevřeny a budou převráceny, konvertovány do akcií naší společnosti. V dnešní době jsou tyto podíly, jsou to uzavřené podíly startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. A řeší to mnoho věcí. Může nám to vyřešit mnoho věcí. Málo i menší. Ale i velké a obrovské. Pokud byste chtěli jet dvakrát více na dovolenou v jednom roce, no tak je tady tento balíček. Ale pokud byste chtěli řešit i své děti nebo i své stáří nebo stáří svých rodičů, tak jsou tady ty obrovské možnosti.
Jak jsem ji řekl, máme lidové investování, protože do našeho projektu se může propojit každý. Každý se může propojit. $15 je zhruba asi 300 korun. I dnes třeba právě jsme procházeli před jedním obchodním domem, kde vyhrával velmi pěkně jeden kytarista a zpíval ještě do toho anglické písně. A musím říct, že v tom měšci, který měl před sebou, tak tam bylo více jak 300 korun. A co kdyby ho zasáhla naše Skyway společnost, tak si zde může i on sám založit svoji budoucnost. Takže tady ty možnosti pro nás, pro každého, opravdu jsou. Jak jsem ji řekl, dnes je zapojeno více jak 400 tisíc aktivních lidí a jsme ve 200 zemích světa. Naše společnost byla ohodnocena na 400 miliard dolarů. Tak jak je to ve velkých firmách prováděno a vlastně třeba i při té startupové fázi, tak polovina je ve vlastnictví pana Junického a druhá polovina právě byla dána nám možnost k odkupu těchto podílů, kdy nám za naše podíly, které získáme, dostáváme právě tu funkčnost té technologie, která je už v dnešní době viditelná, hmatatelná. A to je právě ta výhoda, ta jistota, že naše investice jsou zajištěny tou technologií. Vemte si, že od roku 1973 nejsou peníze ničím kryty. Zlato skončilo. A vy si teď tady můžete pořídit podíly společnosti podložené funkční inovativní technologií, která za chvíli, která během, řeknu, 10, 15, 20 let a ty děti vaše tady budou, nebo ty vnoučata, bude zaujímat s tou prognózou 50% dopravního systému. Neumíme si to představit, ale teď v tuto chvíli proto něco můžeme udělat. To je to důležité. Teď udělat ten obrovský krok k tomu, něco mít, něco získat. Já jsem tu možnost ve Škodovce, ve Škoda Mladá Boleslav neměl. Nikdo mi akcie společnosti Volkswagenu nenabídl za slevu, za diskont. A to, že má VW v dnešní době, tuším, že má snad 70 euro nebo $70 cenu za jednu akcii, no tak já jsem nebyl na tom začátku. No ale teď si vemte, že budete, co zaujímáme my, co vyrábíme my, že tady nebude $70 za akcii, ale může tady být 700 dolarů za akcií. A to nám právě umožňuje propojení s naší technologickou výrobní společností. Právě to umožňuje společnost Skyway Capital, která je tím agentem a zprostředkovatelem při výběru investic na budování této technologie. Abych vám znázornil právě, jak to tady funguje. My jsme zde jako investoři. Zde je naše společnost Skyway Capital. A zde je výrobní inženýrská společnost, která vyvíjí globální dopravní systém, kde je vývoj, výroba, testy, zkoušky, homologace, certifikace, licencování.
No a ta propagace? No ta propagace jsme přece my. Když si zjistíte informace o tom, kolik peněz a kolik procent se dává do marketingu, tak přesně tyto procenta má tato společnost, která dává aktivním lidem právě tu možnost odměňování při připojování nových klientů do této společnosti a dává jim vlastně možnost získat spoluvlastnictví na této dopravě. Zde je napsáno, že Global Transport Investment je mateřskou společností a výrobní společností. Byla ohodnocena na 400 miliard dolarů, jak její duševní vlastnictví, tak i samozřejmě další vývoj do 10 let. Tak je to, řeknu, v normách nebo v legislativě, když se firmy oceňují. GTI pracuje pouze jenom s právnickými firmami. Společnost je registrovaná podle britského práva a jako společnost má a může se samozřejmě toto číslo najít v registru společností, které zaujímají a v tuto chvíli sídlí, ne, oni tam nesídlí. My sídlíme v Minsku, tam máme výrobní závod, máme tam i budovu pro naše inženýry a jenom to, aby právě ty naše investice nebyly tak obrovsky zatíženy finančním systémem, tak právě proto využíváme toto britské právo k tomu, aby byly investoři ochráněni a aby jsme eliminovali náklady právě při tom začátku vstupu na veřejný trh, aby jsme eliminovali obrovské náklady právě na ten finanční systém. Takže takhle funguje Skyway Capital ve spolupráci s GTI, Global Transport Investment. Tak to fungujeme. Co můžeme využít? My v dosavadní době zůstáváme těmi akcionáři, protože chceme získávat ty dividendy každý rok. Pak zde existuje ještě další možnost, kdy poskytnete společnosti půjčku a ona za 3 roky vám vrátí váš vklad plus nějaké procentuální zhodnocení. A z další možností je, že v nejbližší době se propojíme s adresnými projekty. Přesně tak, jak já jsem udělal to rozhodnutí v květnu 2016, tak mě začaly docházet všechny ty souvislosti, které já jsem doposavat udělal. Každý den mám nějaké rozhodnutí. Každý den té rozhodnutí mají vliv na moji budoucnost. A zde já jsem udělal nějaké rozhodnutí. Pro vás jsme společně s Dášou jsme udělali takový pohled právě to, nebo pohled na to, že každý máme své proč. Každý. Nikdo neexistuje na světě, že nemá své proč, proč je tady, nebo proč za něčím jde. Proč by zrovna chtěl něco mít, něco vlastnit nebo něco udělat. Takže my jsme tady udělali pro tu představu, co nám může finanční vklad v hodnotě 24 tisíc při zisku 36 tisíc podílů, co nám tento vklad může vyřešit. A ještě dejte teď tuto chvíli pozornost tomu, že tyto podíly jsou děditelné, jsou to celoživotní. A věřím tomu, že i
Mé dva vnuci, kteří jsou už již na světě a koukají se na tento svět, řeknu pár dnů nebo pár měsíců, tak po mně budou mít co do života. Budou mít co dědit. I moje dcera to hold prohlásila, že už se těší, až bude po mně dědit. Ale co nám to samozřejmě může vyřešit? Pokrytí studia na vysoké škole. Bude vám to řešit za 5 let? A to, že vy teď v tuto dobu dáte 24 tisíc, pouhých 24 tisíc na to, abyste na 5 let nechali tuto částku a tyto podíly pracovat při rozvoji naší společnosti právě na veřejný trh. No ale tady nemusí být tato částka. To je pouze jenom nominální hodnota, kterou nám garantuje společnost při podpisu naší konvertibilní smlouvy. Tím, že se my stáváme jako akcionáři a vlastníme podíl při nominální hodnotě 1 dolaru. Je to jedno, jestli to bude 1 dolar, 1 jen, nebo švýcarský, nebo libra. Uvidíme, co se bude samozřejmě dít v tom našem finančním světě. Ale tato částka tady za 5 let může být nižší, může být ale i vyšší. Ale nikdy žádná společnost při tom vzestupu nešla do obrovského mínusu. Vždycky to byl menší pokles a pak ty akcie vyletěly, obrovsky vyletěly. Pokud se podíváte na Facebook, tak v roce 2012 vstupoval na trh s dolarem. A v roce 2014 měli hodnotu akcie, jedna akcie Facebooku 52 dolarů. Tak to je, tak ty informace existují. Takže co vám tato společnost může dát? Může vám dát vaše proč? Proč jste tady? Co chcete? Za čím jdete? Co byste si chtěli splnit? A nebo budou tady ty až pak, ty až za hodinu, nebo příští týden, a takhle bude probíhat asi to naše rozhodování. Tady je další příklad velkého právě toho nejoblíbenějšího balíčku za 5 000 dolarů, který má v sobě 235 tisíc podílů. Opět si to můžete rozdělit na 10 splátek. A z mé zkušenosti a z mých informací, co je a co existuje tady v té lokalitě Mladé Boleslavy, tak věřte mi, že pokud dva lidé pracují ve Škoda Mladá Boleslav, tak tato částka není, ale vůbec není pro ně devastující. A ještě na 10 měsíců. Uskromnit se na 10 měsíců a získat částku za 3, 4, 5 let opět, která tady nemusí být, může tady být trojnásobek, tak já jsem přesvědčen o tom, že se to vyplatí. Už právě z těch faktů a z té reality, co vidíte na vlastní oči, kde jsme, kam jdeme, kde nás budují, kde nás chtějí. To jsou ty fakta. Na tomto základě se rozhodují významní lidé, kteří vědí, co jsou to investice do inovativních technologií. A co vám tato částka může pokrýt? No, nemusíte si brát podnikatelský úvěr, nemusíte si brát hypotéku a další věci. Ale co bude za 5 let? To teď v tuto chvíli nevím. Nedokážu to říct. Ale já můžu říct, že jsem pro tuto společnost něco udělal. Já jsem se zajistil. Já jsem něco udělal. Neříkal jsem, co kdyby. Já už tam jsem.
Já tomu projektu věřím. Věřil jsem mu od první chvíle. Věřil jsem člověku od první chvíle, který se tomu věnoval 40 let. A takto může být nastolena ta aktivní spolupráce. Stejně tak jako velké podniky, tam, kde si každý měsíc ty zaměstnanci chodí pro tu svoji jistotu, i když já říkám, že nikde není jistota, nikde, tak tady je možnost, tady je i systém odměňování. Za každou energii, stejně tak jako v zaměstnání, tak i tady si můžete udělat svůj vlastní čas, své vlastní plánování a své vlastní doporučování naší společnosti dál vašim přátelům, vašim kamarádům, zaměstnancům, stejně tak, jako jsem to udělal já. Ale je to potřeba udělat. Je potřeba udělat ten krok, otevřít ty dveře a jít za ty zavřené dveře, protože za nima existuje vždy něco nového, něco zajímavého. Já vám touto cestou děkuju za vaši pozornost, za vaši účast na tomto webináři. Byl jsem Je tady nějaký dotaz? Rudo, prosím, pošleš mi tento webinář. Ahoj, v sobotu. Jo, jasně. Pošlu. Já jsem si ho trochu jenom takhle přitel. Já jsem neviděl, co se tam píše. Takže já si sundám už té brýle. Moc vám děkuju, že jste vydrželi. Jak říkám, s naší společností je obrovská. Děkuji za zpětnou odezvu. Moc si toho vážím. Věřte mi, že každý ten webinář si říkám, že by mohl být kratší, že jsou ty události, které se dají nějak poskládat do té krabičky, ale v té krabičce je tolik sirek, že když si to vytáhnu, potom ty vědomosti, ty znalosti, ty zážitky, i to, co jsem s touto společností i já sám zažil společně s Dášenkou, tak jsou to už neodvratný a nezapomenutelné zážitky. Takže, jak říkám, děkuji vám, že jste vydrželi. Pokud se vám samozřejmě tato prezentace zamlouvala, líbila, dává vám smysl, za chvíli se druhý, třetí den se objeví záznam z tohoto webináře. Určitě je to na vás. Podle vašeho pocitu pošlete to dál, pošlete to vašim kamarádům. A já velmi rád budu připraven na další otázky, které vzniknou, budu připraven na další webináře a už tímto končím. Přeju vám prima, krásný, nádherný večer a těším se tedy s vámi na příštího webináře, kde vás požádám a poprosím, tak vemte za ruku nový klienty, třeba i stávající, kteří to ještě neviděli, nebo nemají ten dostatek informací, tak je pozvěte. Pozvěte je, budou doma v teple, při večerních hodinách, můžou si u toho rozdělat vínečko, pivečko, spolu zdálí třeba sledovat fotbal a tím dojdou k těm informacím. Informace jsou důležité. Informace hýbou i trhem. A to je právě o tom. Informace využívají chytří, moudří, spíš moudří lidé. Tak jo, takže se mějte, papa, ahoj, dobrou noc a tímto končím dnešní webinář.